Dobrý den při sledování paralympijského magazínu. Dosud suverénní sledžokejisté z Lína v lize v posledním domácím utkání prohrál. V magnetu 13. kola sledžokejové ligy přivítal úřadující mistr Zlín třetí celek tabulky pražskou Spartu. Na ledě se představilo hned 6 členů reprezentace, kteří vybojovali pro Českou republiku účast na březnové paralympiádě v Jižní Koreji. Na straně Sparty brankář Michal Vápenka, Jiří Raul a Zdeněk Krupička. Ve zlínském dresu pak brankář Jan Matoušek, David Palát a Zdeněk Hábl. Spoustu hráčů čeká ta paralympiáda v březnu, tak si myslím, že budou všetci dávat bacha na to, aby si něco neudělali, aby byli fit vlastně na ten březen, kde je vlastně vrchol letošní sezony vlastně pro spoustu tady hráčů. No a snad to dneska zvládneme a dotáhneme to vítěznému konci. Domácí již před utkáním věděli, že jejich poslední zápas proti Budějovicím byl vzhledem k nedostatku hráčů soupeře kontumován v jejich prospěch. A tak by případná výhra nad Pražany znamenala 100% bodový zisk po základní části. K udržení této lichotivé bilance začaly úspěšně směřovat v první třetině. Na začátku 9. minuty se po přihrávce Mariana Ligdy prosadil Martin Jopa. Na vedoucí trefu již za minutu a půl navázal Robert Turic a Sparťané měli po první třetině o čem přemýšlet. Já jsem hlavně chtěl po klukách, aby byli trošku zodpovědnější. Já jsem ale hrozně rád za každý takovýhle zápas, protože to samozřejmě trénink pro nás parádní vzhledem k Pyeongchangu, takže jedině dobře. Na začátku druhé třetiny se v úniku ocitli Martin Jopa se Zdeňkem Háblem, ale navýšit skóre se jim nepodařilo. Toho poté litovali ve 26. minutě, když spartianský útočník Jiří Raul důsledně dojel puk vyražený brankářem a rozdíl ve skóre byl pouze jednobrankový. Zlepšený výkon hostů korunoval po půl minutě třetí třetiny ukázkovou vyrovnávací trefou Zdeněk Krupička. Když už jsem viděl, že zase je přede mnou jenom golman, jsem říkal, že nebudu nic vymýšlet a zkusím jenom vystřelit. Hlavně trefit bránu, což se povedlo a byl jsem rád, že se to povedlo vyrovnat na 2-2. Zlín se nadechl k velkému náporu, ale Sparta ho ustála bez úhony a zápas tak museli rozhodnout až samostatné nájezdy. Domácí v nich po trefách Martina Jopy a Mariana Ligdy znovu vedli 2-0, ale ani to jim k vítězství nestačilo. Zdeněk Krupička ve druhé sérii snížil, ve třetí sérii neuspěl kapitán Zlína Zdeněk Hábl. Osud utkání vzal do svých rukou Jiří Raul, který proměnil nájezd ve třetí i čtvrté sérii. A protože poslední exekutor David Palát neuspěl, zvítězila Sparta ve Zlíně 3-2 po samostatných nájezdech a připravila tak domácím první porážku v sezóně. Já už jsem to věděl od začátku toho prvního, že půjdu na levou ruku a u toho druhého, když mě tam vlastně kapitán poslal, a říkám, zkusím to na druhou stranu, no, tak to vyšly oba dva, no, obě kličky. Začali jsem plnit to, co jsem měli, hlídat si hráče a vyšlo to, no, pěkný výsledek. Úřadující mistr prohrál na domácím ledě po více než 3 letech, přesto se stal vítězem základní části. Sezonu můžu hodnotit zatím jenom kladně, protože jsme vyhráli základní část. Dnešní klopítnutí, prostě Sparta moc chtěla a asi to nějakým způsobem proměnila. My jsme nenavýšili prostě naše vedení, i když jsme tam měli potom ani ze 2, ze 3 tutový šance, kdy jsme najížděli sami na golmana. Už se nám nepodařilo prostě dát ten třetí gól a na nájezd je to loterie prostě. My jsme je tam potom na těch posledních 10 minut zamkli a prostě když nedáte góla, tak nedáte. No, já nevím, kolik jsme tam měli 10-20 šancí, kde jsme mohli dát góla a prostě nic. No. Tak jsme prohráli po zásluze. Díky účasti českého národního týmu na zimní paralympiádě v Pyeongchangu vyvrcholí letošní sezóna sledžhokejové ligy o měsíc dřív než loňská. Týmy nebudou o konečné umístění bojovat v rámci play-off, ale utkají se na neutrální půdě v rámci superfinálového dne, a to systémem jednoho vzájemného utkání sousedů v tabulce. Vítěz základní části Zlín tak bude o titul mistra bojovat s druhým týmem tabulky Pardubicemi. Sparta bude třetí příčku hájit proti Karlovým Varům. Lepší je samozřejmě play-off, kdy to má svůj náboj a kde se může stát spoustu věcí. Ale letošní rok je to udělaný z dobrého důvodu, protože je paralympiáda a naši kluci odjíždí. Takže aby se dobře připravili a dobře reprezentovali naši zemi. Hrajeme o první místo a hrát doma před domácíma lidma je vždycky lepší než prostě někde, kde na té neutrální půdě, jak je to letos. Ale chápu, proč to je, kvůli paralympiádě a reprezentantům. Takže chápu, proč je to celkově i s tím superfinálem a není klasické play-off, ale
ale určitě z toho nadšený nejsou. No. Mně je to asi v zásadě jedno. Já si užiju zápas, budeme hrát o třetí, čtvrtý, ale ať to dopadne jakkoliv, tak já si myslím, že pokud budeme plnit ty věci, které máme na ledě, někdo nás přehraje, tak to se prostě stává, to je hokej, to je sport. Já si myslím, že to bude dobrý, že právě tam budeme všichni celky a můžeme pak slavnostně to ukončit a s každým si tam povídat a uvidíme se všichni a myslím si, že to bude dobrý. Superfinálový den je na programu 4. února v Brně.